Já si dám já si tam dám tu mámu, kámo. Ne, já nechci toho malýho. Kde? Já ho nemůžu najít. Ne, my už letíme. Jdeš borec. Já ne. Aha. Jsme padali na trio kapy, kámo. S těma Unreal hráčema. Já nemůžu, jo, mám ho. Tak. A ty jdeš na profilovku. Mám ho taky na profilovce. Jo. Vedem se klidně koukni. Capek. Capek. Jeden sem padá, možná dva. Když jsou to dvou kapy, tak asi dva. Zapno. To ne je u tebe. Už jdu za tebou. Už jdu. A aspoň se snažím. Počkej, už. Crack? 115? Dead? Počkej. Kam on má jedno? Přísahám. On má jedno. Jo, jeden, kámo, úplně. Nemožný. Kámo, jak jsem mu dal. Vola. Kámo. Já bych nejradši zatančil. Už bym přesně zabil. Vůbec to není proto, že jsi byl špatný. Pojď sem dolů. Na heal. Já vím, vole. Pojď sem dolů na heal. Jsi přiletěl, ne? On letí! A letí! Máme 8! Kámo. A co měl tam ten druhý zavod? Nic! Jo, měl auga. Beru. Zelenýho. Sred eje. Jo, nevidíme už. Budu tamhle na... No prostě tam vzadu. Capek další. Ty vole, ty mají nejlepší aim. Kámo. No. Kámo. Tady nic není, vole. Capek se jmenuje Šrotí. Prostě rabiš. Je to králík. Kde seš? Jo, jsi pode mnou ještě. Ty máš Cipher PK Glid. Já mám Apu. Já jsem free to play. Apa! Popper. Zpěvák. Prý zpívař. Já nechci vařit, díky. What the fuck, you piece of shit? Wait. Kokain. Kokaine. Já nechci potkat Mickeyho. Šňupík. Jsi magor. Pojď sem, ty šňupík, já tě postříkám. Víš, jako jsem měl chuť hodit ty? Jak jsem říkal, ty... Ale kurva. No prostě je EMP granáty.
Hej, co ti je, kámo? Žmagor, kámo. Prej, jaký dlouhý krásný. Pojď. Prej, jaký dlouhý krásný. A tady je Maďák, tady je druhý a v raftu nikdo nepadl. Jaký kabel, ten debilák. Pojď na to. Máme 8 bodů. Jsme strašně dobrý. Hele, teď už jsme vyhráli spray. Když máš 8 bodů, je spray, takže to může leftnout. To prcám. No, my jsme dobrý. Když se tam někdo bude kempit v tom debilním keříčku, tak já se... Jaký hlava. Hej, to bude Mickey v tom keři. Nevej. Není tam Mickey. Mickey se smrt. Já se tam nahoru. Já už baby. Tam bude určitě Mickey. Tam v tom keříku. Kde? Nic není, ty jdeme. Počkej. Ty jsi úplně magor. Jo! Jo, maj... Ty vole! Hej! Ty vole! Jsi mě nechal. Jo, vole, oni mají nejlepší aim, co mám asi dělat. Jsi mě tady nechal, vole. No, vole! Oni mají nejlepší aim! Já nevím, klidně. Ich bin Schnappi, das kleine Krokodil. Komm aus Ägypten. Už na tebe jdeme, Dejlek. Ne, kecam. Dobrá, jdeš v píču. Ale vole, vymrtnej si mám. Ne, a říkám, Kingos, vole. Což my se potáháme. Capci! Capci! Auto M, 24! To prcám. Jo, vole. Nechci, to jsou nějaké hej, tady je lyžařka taky. To je určitě Alkan. Ne, to je FNCS winner. Píče, to prcám. Jo, vole, tam byl mistr Sevič, vole, jsem ho tam viděl v tom chatu, vole. To leftuju. Kamará, nechci hrát proti Sevičovi. Dudůž tatu. Kámo, teď by se to nejvíc hodilo na té obrazovce, ten Hitler. No vole, tady určitě padá Savage s Mekem, vole. A Pepou, vole. Tyhle dva jsou úplně jasný, kámo. Šní, šna, šnapí. Šnapí, šnapí, šnap. Šní, šna. Šní, šna, šnapí. Šnapí, šnapí, šnap. Já jsem stream sniper. Jo, vole, tady hned na tom vlaku, vole, tam bude Alkan s Jerem, vole, a ještě ten, Savage, vole, to jsou úplně jasný.
No vola. Kámo, kde zase seš? V Doomstatu jsou zase. Hej, já jsem strašný. 29? Jsou v bublině. Máš jen píčka? No to jsou ty FMC ženři, vole. To je určitě server s mým grálem. Ty jsou jasný, kámo. To nehraju tohle. Kámo. Ty vole. To je mongrel. Nevidím. To je už. Kámo, nechci auga. Chci něco jiného. No, jasný, to jsou FMC dneska. 27. Já jsem úplně marný. No vole, hovno víš. Já nemám náboje. Kdo? No už jsou pryč, tam už nejsou. Oni zdrohli. Kam si zdrohli před náma, what the fuck, co jim je? Kde seš ty, vole, ty zdrháš? Přede mnou, se mě bojíš. Prdy. Ty vole, cápek. 20, 40. Au. Smrte černý. Jsem zmrtvola. A on jde po mně. No vola. Už vole, jsem u tebe. Zdrhám. Má tu retu. Tam je někde. Jo vole, nubiček vole. Tě prcám vole. Už je tady vole. Ty vole, že já po něm střílím vole. To já jsem nechtěl. A kde je ten druhý, jo? Tam byly dva. Tenhle! To je ten turetou. To je super hrdinka. A tam je druhý. Ty vole, ten má i štíta. A mám jeden náboj do ARK. Jako neříkám nic, ale zdrhám. Kam já nemám nic, já nemám náboj, nemám vůbec nic. Capci mají jackpot, vole, mají všechno. No a tamhle ještě jeden. Kámo, chápu, že já nemám náboje. A pojď. No ty jsi to tam vyhoňovala mezi tím. Chill. Už jeda. Týpek, ale nevím, jestli je živej. To 32,96. Musím za horizont. Co se mají tam portu? Hej, ty nezdráš, ty župe. Nejlepší. O, vola, hned. Střílí, kámo, jsou plný magoře. Kámo, co tam je? To je Shockwave? A to druhý? To je Monarch pistolka.
Já si úplně nahoře. Zabek. He. Já jsem 82, 32, 32, tam ten má 64 minus. 33, mám málo. Nemá shieldy. Jde k němu. Ty vole! Oni mají fiza. Mám pocit, že tenhle boj nevyhrajem. 33. 33. Ty vole! Má nejlepší aim. A ty máš taky nejlepší aim, vole. No nic, takže... Tak se prdele. No nic, GG Alkana. Tak... Dus.